Látka, kamera, jeden. La, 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 la. Čo, baby? Nechceš si trošku zašukat? A nevadí, že jsem to poblil? Ne, nevadí. Pojď na to, počkej, vemu si svůj vercák. Tak jdeme. Dobře. Je. Počkej, teď to nemusím. Nechvatej mi do toho. Počkej. Ne, neřve. Ty mi stříkáš na obličej, pičuně! Ty jsi postříkal na obličej! Promiň, vole, vemu si špicku. Pičuně jedno! Ratatatatata! Ratatatatata!